Za běžného stavu zažije problémy s psychikou každý pátý z nás. V době pandemie to bylo dokonce každý třetí. Vláda se ale tváří, jako kdyby tyto problémy neexistovaly. Dlouhodobé problémy zanedbává a ohrožuje tak zdraví i životy. My v tom ale nikoho nenecháme. V zákoně zakotvíme dostupnost psychoterapie. Zajistíme, aby pojišťovny posílily smluvní síť psychoterapeutů. Důležitá je také prevence a osvěta. Proto s budováním povědomí o duševním zdraví začneme již na základní škole. Tam, kde je to možné, podpoříme zkrácené a flexibilní úvazky, včetně ukotvení práce na home office. Pracujeme proto, abychom žili, a nežijeme proto, abychom pracovali. Nám to totiž není ukradený, proto půjdeme k volbám. Není nám to ukradený. Půjdeme k volbám. 8. a 9. října.